Darlí, já jsem Miro, vítám vás u tohohle videa, dlouho jste asi neviděli mě aktivního. Teďka je dom a asi rovnou půjdu do Břeclavi, protože v 19 mě to jede, nemám moc času. Jinak, kdyby se zbyli, kam jedu? Do Warhammer, takže se docela dost těším. Bude to sprdel, ty vole. No jo, no. Prostě cesta. Lepší. Já nic nevidím. Ten mobil to vypadá teda líp. Když mě jde na slunko, tak už se září. Takhle, mám nový mobil, takže by to mohlo být docela jakože good job ten. Jo. Jo. To musí foukat.
Ach jo. Takhle teďka vám to střihnu, jak budu doma. Jsem zase ozvu. OK, that. OK, jsem tady doma. Mám tady ty věci. Asi jdu. Čau. Tak jo, jsem tady zase. Tentokrát nezastavte. Tady jsou věci. No, to bys ještě nejde. Ještě na chvilku. Za chvilku. Ještě kdyby nejel. To bylo hodně blbý. No jo no. Kdyby nejel. To bych se asi posral, ty vole. Sorry. Já to nevidím. Ach jo. Jinak kdyby se ptali, co dneska hraju, tak dneska budu hrát za Maniaky. 640 bodů, myslím. Když se to vzal i to. Dobré, už jde. Já někde to asi zase stopnu. Jak tady bude? A bude to vidět. A ozvu se vám až tam asi. Dobré, tak za chvilku se uvidíme.
Krátí. Takže je to, No. mám Beleros, Energy Cannon, 2D6, 2D6 toho, Tyhle si capci. Můžou 2D6 útoků. 12. Musím konečně dopsat první část mojí Jo? A to je... 2D6, takže a přesně půlka, 6 útoků. Tak já nechám blecem. Ballistic skill, sorry, to Tak. není pravda, protože je to blast, kolik je tady. No za každý pich 5 je to plus 1, to znamená je to 2D6 plus 1, takže 7 celkem. 7 celkem. On tam měl 8, že? 3 plus. Víš, co mě štve, že má? Co? Tak. Že vlastně... Tenhle je opět. Oni tady ve Warhammeru, oni mají jenom takový ty zbratky, tak Ano. A to kostku ještě jediný poslední. model, co má reálně vousy, tak je Grimnir. 6, 4, 4, 4, 3, 2, 1. Žádný reroly, takže tady tohle to To by tak neřeším. mohlo dobrý zase vycházet. Ale můžu reroll, ne, nemůžu. Jenom o Ale šest. to je všechno, v pohodě. Tak, prošli teda, prošli 5. A to znamená, sílu mám Teď se střílí. 7. Ty máš Teďka se budeš 6. střílet. Toughness. Útočíš na moje Hearty Barriers? Nebo Nechci letat. Na ty dole. Jo, Já se- to je, já si jo, chci Hearty sednout. Barriers. Tak jo. Já zase někam budu se stopnout, že? To je jedno, 5 nebo 6. No, Já nevíš, že prý, dám že dva rozkazy za lidi Uršulu. mohou tancovat, No, což bude move vlastně na tady to tyhle. jsou lidi. No. A Ano. bude A to oni si myslí, že jsou to podrasa take aim na tady tyhle. to Poněvadž jsou myslím v radiusu 12 inčů. Lord Jo. Jo, jsou. guvernér, Tak jo, takže. bojoval proti Píchota. Fakt? Ano. Oni totiž jsme objevili to, trpaslíci. A co udělali? Oni Ti zjistili, mají že šest, jádro, podáš mi prosím co ten- jádro jako planety, je celou dobu nějaký Dá. materiál, nebo tak něco. No. Tak oni tam doběhli, rozbili Blood Angels, proběhli tam. Takhle A to mě vlastně jsou... ani ty Blood Angels neporazili. Mě Jo. tam jako prorazili ty To jsou obrany, další, když ano. vyběhli. aby tam dobil ještě k tomu taky to jeden, takže to zrazili vychází Trolls perfektně. Hegemonis, Můžeš. normálně Votaňák. Takže musíme to nějak ale nacpat. Tak oni tam doběhli. No povídej. Oni tam Yes! 5, dalších 5 palců. tak oni tam doběhli a on to dopadlo tak, že oni tam sebrali to a on tam byl komisář. No. A oni se museli domluvit s Khánem. Byli to... Oni se museli s Khánem domluvit na to, protože on tam vyletěla flotila Leviathan jako tyrany. Ano. Tak oni řešili o tom, co mají vlastně dělat. A jo, počkej, co to je za zbraň? To je nějaká... To je, není to Chainsword, jak to? Jak vlastně, jak mají oni? To bude možná Já musím dát. Nemohl se setkat s Astrem Letem, která měla být Ty to nenarveš. Ano. Takže jen tak Ještě ten jeden. bojoval proti Leviathanu. Hoď to na ně prostě. Vlastníci bojovali proti tyranidům. To vyřešeno. Astra Militarum bojoval proti vlastníkům a tyranidům. Sentinel. Tomu říkám horda. Splnil svoji misi a utekli vlastně s hlavními... Ty máš dva, já si myslím, že máš jedno. Aby mohli klonovat dál svoje kamarády. Oh yes! Boy! Hej, oni mají... Oni jsou dobrý v tom, že ten ty příběhy jsou takový jako... Vlastně no, jsme udělali, ale de facto tak nějak vyhráli. A ne, že oni vlastně ještě nemají žádný svůj příběh, oni byli jen dva příběhy. Jako z 10. edice. Ano. A to vlastně bylo. Jenom tady tohle, jak jsem setkali s Astra Militarum, kde reálně prohodil jenom ten Khan pár slov. A ještě k tomu mu ten člověk skoro nic nerozuměl, protože mluvil úplně... Divně. No. A ještě to dopadlo... A pak byl ten první příběh a to byl... Ty tam nenarveš prostě. Máme spěchasy, máme. Jo. A to dopadlo tak, Což je že tady ty tělo pasíci prostě budou na to. obchodovali s Eldarama. Škoda, že je nemůžu hodit na ten tank, víš, že by je ten tank vozil prostě. Jak obchodovali s Eldarama. Neboj se, bude chiméra. Oni si potom vydedukovali z toho, že jsou to prapůvodně, že jsou vlastně prapůvodně Eldari. Jen díky nízké gravitaci, tak... Jo, že tam to... No. Ano. Takže on tam, jako teď už jsou i teorie o tom, že prý mají být i gnomové, jako v Lidze Voltan. Protože tam byl Ale vlastník. No.
Takže vlastně on se teď hodně domnívá, že prý budou i to jako gnomové oblaky. Motherfucking Jo, ale jo, tak jako hobity už máme. To bude takové impérium, To bych si skoro ani zahrál potom. to budou zakrslíci. Tak. Já claimuju tady tenhle, zase to až v druhém kole se dávají body, takže teď to neřešíme. Nicméně, teď jdu asi střílet, protože s těmahle zůstávám, kde jsem, nebo ne. Ten tank rozstřílí. Já bych tebe tak zase do toho popředí a pošlu toho tvého seržanta, nebo co to je, ten tvůj ten. Ale já to musím potom zabrat, takže. Vlastně, když ti něco trefí, Nemůžu a je to zabrat. vehicle nebo Úplně nejvíc. monstrum, No. Takže tam poslal jak předtím. No, jako tak se jmenuje, že on vlastně dostane bonusový damage, ten vehicle. Jo. Díky, že najíždíš přímo proti mně. Jo, není zač. Abych tě potom mohl rozstřílet, já že? tady mám ten ferumite. To fit. A tím, že mám ferumite, tak to znamená, že mám Tak to je asi můj movement phase. a infantery, mám ad 1 Lol, withdraw, co takže dobré. nejdu na 4 plus, ale na 3 plus. Nejdřív. No Tímhle nic, s tím. ať je sranda, hele, víš co, No. nemáme tolik času. Řekni mi, že tam Abych mohl něco říct. No. To asi myslím taky. Tady Prací, má pod palcem Khan, má tady tyto střelce, aby mohli mít Toughness hero. 3, se Ano. Range range weapons. dobrý. A po- OK, tak jsme tady. Ne. A kdyby to bylo rozstřelil, tak A- já už mám 600 pointů. Potřebuju ten, metr, tohle. 180 je 320, k tomu mám Marša 320 a 35 je 355 a Logicky, to bude tady tak. Takže mi jdem To bude tady. proti stroju. asi jo, no, dává smysl. 355 a Tady tenhle. 45 je 400. Jdou. 400 a 455 je 455, takže já potřebuji ještě 200 bodů. 650 nejde, no, tak 195 bodů. A ty budeš Dobře, to Dáme si dalšího pavouka. Jo. jako vyšlo. A to slepice je jenom Ty 45 bodů. budeš sem. Slepice ne. A Kdy bude tak. Mně se hrozně líbí, že tady jsem dal 2 destroyer cannons, pak No. snipera a pak tam má jeden to plazma dvou ruční gunů a pak No. tam mám to jednoho borce s tím parohem, co znamená, že jo. Tak. no, jako podle mě bude docela cool, když budou být konečně trpaslíci nový modely. Ne, to je takové Já to vím. Ultramarines hráči. Ach jo, ten další model nemůže už Nemůže být klid. ano, ty League of Voltan Blaze. O můj bože, máme nový skin na novýho šampiona. Tak. Jo. A to je pro mě všecko, protože už nemám co dělat. No. Takže lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno a dar.